Dneska jdu na kobereček k šéfovi. Co zas po mně chce ten skrček, to vám nepovím. Ale prý u toho má být celé vedení. A to rozhodně není dobré znamení. Snad už přišli na to, že do práce chodím hlavně spát. Že mám tendenci hodiny své zaokrouhlovat nahoru, že mé pracovní nasazení klesá den co den a že občas přijdu přímo z tahu notně pod vlivem. No ještě aby ne, teď jinak se tu nedá přežít. Dneska jdu na kobereček k šéfovi. Co zas po mně chce ten skrček, to vám nepovím. Ale prý u toho má být celé vedení. A to rozhodně není dobré znamení. Snad jim vadí, že mý CVčko jsou 4 stránky lží. Že vždy těsně před tým buildingem se mi přitíží. Náhoda, jo, je fakt, že na YouTube trávím celý den. Ale za ty erotické stránky vážně nemohl jsem. To byl všechno spam, já jen omylem na něj klikal týden v kuse. Dneska jdu na kobereček k šéfovi. Co zas po mně chce ten skrček, to vám nepovím. Ale prý u toho má být celé vedení. A to rozhodně není dobré znamení. Odbyla hodina H, já ťukám na dveře. Když po klice sahám, šéf mi otevře a za ním vidím členy nejvyšší garnitury. Cítím se, jak by se mi zmotnily mý noční můry. Dneska šel na kobereček k šéfovi. Ten velký muž mě povýšil, je vážně férový. A to, co se vám předtím říkal, beru zpět a opovažte se to někde vyprávět. Tak to byla taková písnička o mé pracovní motivaci. Napište, jestli to máte někdo podobně. Případně mi napište, proč si myslíte, že vás by měli v práci povýšit. Dneska to asi nebudu moc okecávat, písnička byla dlouhá, takže jestli se vám líbil třeba písnička, nebo tento obraz, tento, nebo tento, tak budu rád, když mi dáte palec, like, koment, nebo subscribe. Zachráníte tím dneska mládě opičky. Takzvané malé opičče. No, a to je asi všechno, jinak doražte na koncert, turné zatím super, blíží se album, jinak jestli mě nefollowujete na Facebooku, tak na Facebooku jednou týdně zhruba dělám live koncerty tady ze svého pokoje, tak jestli nechcete, aby vám to uteklo, tak si mě přidejte tam. A jestli budete chtít vědět, kdy ty koncerty jsou, tak já v nich dávám vědět vždycky na Instagramu, takhle je to hezky provázaný, aby se ten vesmír sociálních sítí zase uzavřel. Tak jo, tak to je pro dnešek asi všechno, tak díky a zase někdy. Čau.